ještě bychom měli mít, jakoby vždycky, když jako řekneme ahoj, já jsem, a ještě by tam, ne, my bychom vůbec neměli říkat ahoj, vítáme vás u podcastu Posedmění. Ono by se to mělo jmenovat jenom nějakým hláskem. Posedmění. Posedmění. To zkusím dať. Takže toto je podcast Posedmění. Posedmění. Takže já jsem Nox, so mnou je tu dneska Mali. Ahoj. A toto je podcast Posedmění. My sme sa chceli baviť v tomto podcaste nejak. Chceli sme tento podcast spraviť, aby to bolo akoby posetmení, taká tá tichá atmosféra, keď si večer sadneš po zotmení v kľude. S kafičkem. S kafičkom, no, v našom prípade s kafičkom a ideš sa proste baviť na nejakú úplne nie asi svetlú tému, alebo nepeknú. A keďže ty si pracovala v sociálnych službách, som si na teba pripravil nejaké otázky. Aké to môže byť, alebo aká je tá práca? A ja som si tam dal rovno takú tú otázku, že ako psychicky náročné starať sa o človeka, ktorý umiera. Aké je to na začiatku, aké je to potom neskôr. Že ako keď tam nastúpiš, že aké to vlastne... Ty si vlastne najprv pracovala ako... Jako pečovatelka. No. Pečovatelka nebo ošetřovatelka už vlastně od střední školy, protože mám zdrávku. Takže to nejdřív začalo na LDNC, to je léčebna dlouhodobě nemocných, kde vlastně jsou lidi, kteří jsou třeba po cévní mozkové příhodě, ale i po různých jiných nemocech, dávají se tam dohromady, rehabilitujou, ale právě tam jsou i lidi, kteří už nezvládnou být doma, nebo není to forma hospicu, je to forma toho, že vlastně je to taková ta poslední zastávka, no, dá se říct. Ne vždycky, ale často to tak je. A tam teda bylo moje první úmrtí v nějakých 18 letech a to bylo první takový seznámení s tou smrtí a vidět, jak to reálně vypadá, ne takový to, co ti kdo řekne, že to bolí nebo nebolí a je to takový a makový, ale je to ta realita. A po akom období to asi bolo? Taká tá prvá smrť, že... Ako bola to ako realita, že ťa to nejak zasiahlo, alebo si povedala, že no, že s tým som počítala, že ako to bude... Ne, s tím můžeš počítat asi. Asi jsem čekala, že to přijde, ale nečekala jsem, že to bude takový. A vlastně v tu chvíli, kdy se to stalo, tak to byl trošku šok, protože na směně, která už byla vlastně večer, nebyla to noční, ale byli jsme na denní a už to byl večer, kdy jsem tam byla jenom já a zdravotní sestra, která rozdávala léky a já jsem tam byla vlastně na brigádě. Takže ona mi řekla, no a teď se musíš o paní postarat. Paní už byla po několikátý cévní mozkový příhodě, takže tam se to očekávalo. Je to teda očekávaný úmrtí, takže jsme ji chodili kontrolovat po 20 minutách, protože jsme fakt čekali, že to přijde. No a zjistili jsme, že to přišlo a zdravotní sestra neměla absolutně čas v tu chvíli nějak víc to tam se mnou řešit. Samozřejmě obstarala všechno, přišel lékař a všechny tyhle formality, jo. Ale potom, co se týče o péči o toho člověka, tak ta vlastně zůstala na mě. A bylo to poprvé, kdy já jsem manipulovala vůbec se zesnulým člověkem. Čiže v podstate to si bola ešte ako pečovatelka? No, dá se říct, byla to prostě brigáda. A tam jsou to sanitářky na té LDNC. A potom si sa vlastne staral aj ako nejaká, že si im zriaďovala nejaký ten program alebo niečo. To bolo neskôr, ale to už bylo toto později, bolo to ešte už ako je o pár let později. Tohle bylo prostě v těch 18 letech to první úmrtí a vlastně já jsem chtěla ještě dodat, že tam je to setkání první s tou realitou, kdy vlastně pochopíš, jak ta smrt vypadá a jak je to ta surová realita. Kdy prostě to není nic hezkýho a vlastně nemáš ani čas na nějaký vnitřní, nějaký silnější pocity, protože ty musíš fungovat a musíš tu práci udělat a pak teprv vlastně až doma jsem si sedla a tam ti to jako začne docházet, no. Že? To doma si sedla do toho temného bytu? Alebo to bylo ráno konečně? Ne, to bylo večer, tohle to se stalo večer a vlastně já jsem samozřejmě musela tu paní teda dát jakoby dohromady nějak. Potom vlastně se čeká, jestli se neprobere. Potom já už jsem teda odešla, vlastně když už bylo po těch věcech, tak zdravotní sestra už to pak přebírá a přebírá si to zároveň i noční. A já jsem vlastně potom jela domů normálně večer a tam doma, to jsem ještě bydlela u rodičů, tak tam doma se to jako vrátilo teprv. A je pravda, že jsem to první jako obrečela a to bylo naposledy asi, co jsem to jako nějak prožila tu smrt.
Akože už viackrát ťa to nezasiahlo, že tie ďalšie napríklad. A aké to bolo pri tej prvej smrti, akoby, neviem, jak sformulovať tú otázku správne, že bolo to nejaká ako taká tá prirodzená že ste čakali proste, že pani zaspí a zaspala, alebo? Neviem, či to chceš konkretizovat, jako nemusíme se o tom bavit, můžeme si Tahle první smrt, co se teď bavíme, no. Tak tady to bylo očekávané, takže tam vyloženě jako dotlouklo srdce, asi to je nějaká forma jako, že usne, řekla bych, že jo. Ale to bych možná tak jako řekla pro lidi, abych je uklidnila, ale spíš prostě tam se ten člověk, protože když to řeknu tak jako hrubě, tak nebo surově, tak přišla jsem tam a paní prostě měla otevřený oči, koukala otevřenou pusu, takže mně spíš prostě přijde, že než aby to bylo takovýto usnutí, tak je to vlastně jenom takovýto dotlouknutí toho srdce. A prostě vypnutí. Ale jakože by vyloženě jako usla. Samozřejmě ty orgány odcházejí, nervový, prostě všechno odchází pomalinku, takže jako asi to bylo bezbolestný, bylo to očekávaný, ale nebylo by to vyloženě ve spánku. To nebylo. Takže jsi se vrátila domů? Tam byli ti rodiče, ale... No, to bylo ještě takový vtipný, že vlastně já jsem šla z té práce, běžela jsem na autobus, to jsem ještě neměla ani řidičák. Po tmě. Prosím? Po tmě. Ne, po tmě ne, bylo léto. Jo, ale... Je, že to byla nějaká odpoledna, že ne, ne, bylo to normálně celodenní, 12, tam se dělají 12 většinou. Takže já jsem běžela na autobus, ten mi málem ujel, takže jako, no dobrý, přijela jsem domů a první, co tak mi máma říká, udělala jsem ti sladký knedlíky, dáš si, viď? A já říkám, já jíst nebudu, já prostě mám takový jako zážitek z práce, nechtěla jsem to moc jako rozvíjet, protože mi nebylo úplně do řeči. A máma furt, já ti nandám ty sladký knedlíky. Říkám, já to prostě nechci. Já ti je nandám. No, nandej ty knedlíky. Já říkám, já už to nechci se o tom jako dohadovat, tak mi je nandala. Já jsem to nechala stát na tom stole, že to jíst nebudu. Máma přišla, jest ty knedlíky. Jo, udělala jsem je kvůli tobě. No a to už jsem nevydržela, bouchla jsem, řekla jsem jí, jako co se stalo, ať mi dá pokoj a rozbrečela jsem se vlastně. Pobrečela jsem si, fakt jsem jako si pobrečela. A máma prostě přišla surově, že no, každé jednou umře. Jo, ale to je přesně to, že když to ten člověk jako asi nezažije, no tak ono tak vnímala, že jdeš do té práce a stane se to tam a bude to běžné. Tak asi, ale ono to tak je, ono to tak fakt je, ale prostě ten člověk, když tohleto se stane poprvé, a jako co si budeme povídat, v 18 letech je to dost brzo tohle vidět, protože ty lidi si představují jenom to, že no ten člověk ti tam umře, ale oni už nevědějí to, co je zatím, že ty ho musíš umít, svázat, popsat. Jsou to samý nepříjemný jako věci poprvé, když to člověk dělá, je to tak jako nepříjemný, protože samozřejmě třeba u konkrétně tady té paní, která měla i otevřenou pusu, jsme jí museli vlastně svázat tu bradu, aby ji zavřela, protože pak je tam ta posmrtná stuhlost. Takže jsme museli svázat tu bradu a vlastně to se dělalo fáčem. To je super, že doufám, že to nezablokuje YouTube. No. že to hned nehodí do nějakej tejto, že se bavíme úplně o témach, které asi my nemáme. No, kludně pokračuj. No, takže vlastně jsem tam utahovala ten fáč a prostě nahoře, jak to zavazuješ, tak jsem vytrhla pár vlasů. A fakt je to nepříjemný pocit. Zesnulýmu člověku vytrhnout ty vlasy a vlastně to je to, co člověk... Pocit živému vytrhnout pár to je vlasů. To, co ten člověk jako právě nevidí zatím, že dobře, někdo ti umřel, ale nikdo nevidí, co ty musíš udělat. Další věc je, že vlastně ten člověk se nikam hned neodváží vlastně, jo. Ten tam, buď tam zůstává. Tady byl teda problém, že jsme měli na pokoji velmi citlivou paní, která tam jako tu zesnulou nechtěla a dělá se běžně, že se ty lidi odvezou třeba do koupelny, jo, kde teda nikdo není. Bohužel v našem případě tam paní byla v koupelně, která prostě nechtěla odejít a tam je taková místnost, kam se ty zesnulí odvážejí. Jo, je to prostě dole přes recepci, tak zvláštně prostě. Ale tam je ten problém, že ty nemáš kontrolu nad tím člověkem, jestli se náhodou neprobudí. Takže to znamenalo pro mě to bylo taky výborný, že mi zdravotní sestra řekla tak, teď tam budeš v té místnosti s tou paní a kdyby se probrala, no nějakou dobu jsem tam byla, nebyla jsem tam 2 hodiny určitě, ale nějakou dobu jsem tam byla. A já si pamatuju, jak jsem stála v rohu místnosti a jenom jsem se modlila, ať se nehne. Ať se tak, takže to je takový první jako zážitek. Já si to viem představit v noci, ale asi by som bol asi posraný, keby to bylo aj cez deň, že ako asi to je také, nechceš být v místnosti. No, jako v tu chvíli je asi úplně jedno, jestli je to den nebo noc, protože prostě fakt, jako říkám, byl to šok, bylo to poprvé. A sranda byla, že vlastně kolem té místnosti procházely návštěvy a nikdo to nevěděl.
Protože nikdo, já jsem do té doby taky nevěděla, že tam tahle místnost je. Já jsem věděla, že jsou tam nějaké dveře do nějaké místnosti, ale to, že se tam dávají zemřelí lidi, kteří čekají vlastně na odvoz do Márnice, to já jsem nevěděla. Takže já jsem tam stála s tou zesnulou, ta tam teda ležela, já jsem stála a okolo chodily ty návštěvy. A já tam stála prostě opravdu v rohu té místnosti a čekala jsem. To je asi niečo také, ako keď si v nemocnici a prejde popri tebe ten vozíček s tou plachtou zakrytou. Že ako... No a aké to bolo potom? Ako neskôr, že v tom nejak... Že už keď si to vnímala, že už to bylo několikrát. Jakože už to bylo v pohodě? No tak vlastně to už bylo tady na té LDNce, protože já jsem tam dělala ještě nějakou dobu. Co je to LDNka? Léčebna dlouhodobě nemocných. Tam vlastně je to i rehabilitační centrum. A tím, že jsem tam dělala nějakou dobu, tak vlastně pro mě bylo traumatizující, bylo to takový jako šok, to první úmrtí, ale každý další už bylo úplně jednodušší, snazší a tam opravdu ty úmrtí jsou jako očekávaný většinou. Víš to prostě. Víš to. A většinou to jde, a to si myslím, že může potvrdit spousta lidí, kdo dělá ve zdravotnictví nebo v sociálních službách, že to jde většinou po 3. Většinou umřou 3. To si mi hovorila někdy. Většinou že umřou 3 lidi. Že se stalo, že umrel jeden, umrel druhý a už si čekali, kdo... Už jsme čekali na 3. A je to hrozný, Prečo? ale nevíme. Nikdo neví, ale víš, že budou 3. A pak je strašně dlouho klid. A dokavať ten 3, jakoby vlastně, když zemřou 2, tak ty víš, že na řadě ještě ten 3. Ale dokavať ten 3... nepoberá mozok. My tomu sami nerozumíme, ale je to tak. A dokavať nezemřel ten 3. člověk, tak my jsme vlastně po těch zařízeních a je úplně jedno ve kterém, ale chodíš a seš takovej jako nervózní, protože víš, že tě čeká ještě jedno to úmrtí. A většinou to opravdu do nějaký určitý doby, většinou to do nějaký té doby je. A pak je třeba půl roku klid. Aha. Ale většinou jsou to 3. Tak jak se říká, že se ti rozbijou doma 3 elektronické věci, nějaký lednička, pračka, mikrovlnka. To demonicky úplně. Ne, je to... Že 3. Je to, no, je to... Může to být demonické, ale může to být jako božský, že jakože 3, že... No, jako je to zvláštní, ale opravdu to vždycky to bylo po 3. Nikdy jsem nad tím nerozmýšlel. Jako nikdy ma to nenapadlo, ale ty si mi hovorila predtým, že po 3. Jo, po 3. Ale mňa by to v živote nenapadlo nejak rozmýšľať. Teraz, keď sa nad tým zamyslím, tak, že no. ako číslo 3, keď to tam začneš hľadať. Je to ta svatá trojice, že se říká. Tak jako ve 3 ráno se dějou různý věci, tak... Striaslo úplne. Fuj. No, ja som tam mal ešte otázku, čo sa deje s telom akoby po smrti. A ja neviem, či to môžeme ako na YouTube úplne dávať. Budeš muset tu smrt vypípnout. Vždycky to jakože... Konkrétne prípady, či máš nejaké, ako, čo ti ostali v hlave, ale neviem, či je zlé, alebo dobré, alebo... Zlé i dobré mám. No skús. No, tak to byla tady ta paní, tak to bylo pro mě to první, tak to mi zůstane v hlavě asi navždycky. Ako mezi tými zlými, alebo také, že... Ne, asi to bylo takový... Asi to teďko už řadím mezi ty dobrý, protože ta smrt nebyla bolestivá. To bude muset vypípovat tu všade. No. Tak, budeš mít práci. Jo. Ale asi bych to zařadila. No a další vlastně bylo taky tady na té LDNce a byla to paní, která byla strašně hodňoučká. Bylo jí hrozně moc let. Já si myslím, že něco kolem 97. A tam se to už taky čekalo. Paní vážila asi 37 kilo, už opravdu byla na sklonku toho života a fakt jsme jako to už čekali, protože už chudák nepila, nejedla. My vlastně nevíme doteďka, co jí udržovalo na životě. Nebo nevěděli jsme, ale ona nám pořád říkala, že holčičky moje, to byla úžasná paní, říkala, holčičky moje, já odejdu, ale já potřebuji mluvit se synem. A my jsme věděli, že ten syn bydlí někde v Kanadě nebo kde a že prostě jako, no, se synem jako, no, tak jsme si tak jako říkali, asi se ho nedočká. Jenže on jí zavolal. On jí zavolal po nevím jaký dlouhý době, opravdu třeba po měsíci skoro by se dalo říct, tak během těch pár dnů, takhle, co my jsme furt jako čekali, tak on jí zavolal. A na druhý den zemřela. Ale jakože zavolali po rokoch, alebo... Ne, po měsíci třeba. Asi po tom měsíci zavolal a ona opravdu asi druhý den, myslím, že to byl, tak zemřela. Možno, že toto tělo v klidu. Ona prostě měla ten klid. A už to tělo si povedalo, že OK. No. Takže, mám to splněné? Tak. Takže to mi taky zůstalo v hlavě, protože ona se tak jako, ona s tím byla smířená. Ona s tím fakt byla smířená. Ona jenom čekala na ten telefon. Další věc bylo, že ona měla budíka na srdci, který jí držel. A to si myslím, že je jedno z těch horších věcí na tady tom,
na té práci s těmi lidmi, kteří odcházejí, protože on se tomu říká budík na srdci, který je vlastně... On dává, jestli se nepletu, já nejsem úplně žádný doktor a nejsem ani zdravotní sestra, ale jestli se nepletu, tak on jakoby dává nějaký impulzy do toho srdce. Myslím si, že to tak je. Ale aký budík? Já nechápu. Je to takový přístroj u srdce, říká se tomu budík. A lidově se tomu říká budík. A vlastně většina nebo spousta těch lidí ten budíček už prostě má a oni by chtěli odejít. Oni už ten jejich zdravotní stav i je takový na to, aby odešli, ale ten budík je furt drží při životě. Protože on vlastně jako by to srdce nakopává. Jasně. Jo. A tohle je hrozný vidět, protože ty lidi váží opravdu třeba kolem 35 kilo. Ženy i muži, jo. A ten stav už vypadá fakt jako hrozně. Mají proloženiny, i když jsou polohovaný, mají antidekubitární pomůcky, madrace, cokoliv. Čiže jich to umělo drží vlastně naživé? Ono je to fakt jako udržuje, no. Je to fakt jako hrozný, protože ten pohled na ty lidi vůbec není hezký. Nevím, mně to přijde také jako, nie že nehumánne, ale v podstatě, že když se snažíš umelo udržať nažive toho človeka, aj keď v podstate možno, že to, čo ho robí človekom, že z něho odišlo, alebo mi to tak príde úplne, že... Ono se to dává v době, kdy jsou ještě, dejme tomu, v pohodě. Kdy jsou vitální, kdy jsou schopní cokoliv. Ale ten budíček tam vydrží nějakou dobu, že jo, v tom těle. On se nevyndává. A je nehumánní ho těm lidem prostě vypínat, nebo to ani nejde podle mě, jako nevím vůbec, jak to může fungovat. Nevěděl, že nějaký taký stroj, akože věděl jsem, že existuje nějaký stroj na srdce, alebo tak, ale nevěděl jsem, že... Kardiostimulátor. No. Je to kardiostimulátor, no. Ale lidově se tomu říká, nebo aspoň tady u nás v Česku se tomu říká budík prostě na srdce. No. A jinak z těch horších úmrtí, tak je pravda, že za dobu, co dělám v sociálních službách, tak jsem zažila nespočet úmrtí. Opravdu nespočet. Nevím, jak, nedokážu odhadnout kolik. Pardon. Ale... Ja ťa ešte preruším, mňa to ešte predtým, než budeme dať nejaké tie, neviem, asi si chcela dať nejaký horší príklad, alebo... Chtěla jsem říct vlastně, že jsem zažila jenom jeden. No a medzi tým som sa chcel ešte spýtať, aby som, do ľudia tu ostanú, budú čakať v napätí a mne nedá, že kto sa dobrovoľne ide starať o človeka, akože čo je v tom človeku, lebo platené to je zle. Mizerně, je to nedoceněná práce. A je to prostě jako... že dobrovoľne, vieš, že sú kuchári, idú do gastra, proste sú tam chudáci, niekto musí byť taxikár, niekto musí byť toto, ale mám pocit, že to je všetko lepšie platené, než to, že sa staráš o človeka v podstate. Já si myslím, že člověk, který dělá tuhle práci, musí mít v sobě obrovskou dávku nějaký empatie. A musí to dělat srdcem. Jo, nejde to asi dělat, určitě jako po čase už to není vyloženě jenom tím srdcem, protože člověk otupí. Ale myslím si, že pokud člověk nejde opravdu do téhle práce s tím, že chceš pomáhat těm lidem, tak to není vhodná práce pro toho člověka. Já už na základce jsem se rozhodla, že půjdu na zdrávku a to přímo prostě do pečovatelství. Tenkrát se to tak nabízelo, nevím, jestli to je teď, ale prostě pro pečovatelství to bylo. A já jsem se proto rozhodla, protože mě to dává smysl pomoct těm lidem. Prostě mám to ráda, pomáhám těm lidem ráda, je to těžká práce, hlavně psychicky. Samozřejmě, že fyzicky, jo, zvedat ty lidi a tak, ale na psychiku, hlavně ze začátku to má obrovský vliv. Pečovatelstvo, čo je to pečovatelstvo, lebo ja som mal za to, že môže každý robiť, akože tá pečovatelka sa môže nahlásiť na inzerát a predtým mohla robiť nejakú upratovačku. Určite. A teraz v podstate môže ísť. Určite, tak čo je potom akoby ten odbor na škole? No, ten obor na té škole prakticky mně přijde už trošku o ničem, protože opravdu je to tak, že kdokoliv si může teďko udělat pečovatelský kurz. Ale tam podle mě je úplně asi jedno, jestli máš maturitu, protože ten obor já mám s maturitou. Jo? Já můžu dělat u dětí, můžu dělat kdekoliv, ale ta pečovatelka si většinou dělá kurz jenom na to, jestli se nepletu, nevím, jak to přesně je, ale ta pečovatelka většinou jde do toho kurzu k těm, aba ne, to je blbost, může i k dětem. Ale nevím, jako dřív to bylo normálně, takhle já můžu dělat i v nemocnicích nějakou ošetřovatelku a tak. Tam přesně nevím, jak ten kód je formulovaný, ale svým způsobem je to k ničemu.
Můžeš dělat v domově pro seniory, můžeš dělat prostě v těch zvláštních režimech. V podstatě máš maturitu na to isté, čo môžu robiť aj ty, čo si spravia kurz. Tak, akorát teda je v tom teda rozdíl, protože já se tomu oboru věnovala 4 roky. Oni se tomu věnujou pár týdnů. Ty si tam chcela ešte povedať nejaký ten zlý príklad. A chceš to dať, alebo dáme ešte niečo medzi tým? Jak to je? Si dáme, asi to daj. To je špatná zkušenost. No, my sme sa bavili o tých v pohode a ešte si vlastne chcela povedať niečo také. Tak mi řekni, tak se mi zeptej. A to bolo nejak nedávno, alebo na nejaký ten zlý prípad? Ten zlý případ, no, tak nedávno, tak před nějakou dobou, není to úplně dávno. Akože či to bylo tak, že už tam pracuješ roky? Jo. Už je to po nějakých letech. Takže těch vlastně odchodů, dejme tomu, budeme tomu říkat asi odchody, bude to jednodušší pro ten YouTube. Lepší. Tak těch odchodů prostě pípaní už... skončilo. Jo, pípaní skončilo. Těch odchodů fakt jako jsem si zažila hodně. Ale samozřejmě byly tam odchody ošklivější, který jsem neviděla, za což jsem ráda, ale konkrétně tenhle se mi nelíbil. To už jsem nebyla ale pečovatelka, to už jsem dělala vlastně jako aktivizační pracovník. To je člověk, který vytváří programy pro ty lidi, aby se tam nenudili a zároveň rehabilitovali. Snažíme se je udržet v kondici, snažíme se je udržet soběstačný, snažíme se prostě vyplnit ten čas, prosvětlit jim ty chvilky, kdy prostě oni tam jenom sedějí a koukají. Tohle to nechceme. Takže já jsem šla na tu aktivizaci, kde mě ta práce teda nesmírně bavila s těma lidma. Samozřejmě je to náročný, kdo dělá s dětma, tak tohle to je dost podobný. Takže fakt je to náročný. Ale součástí mojí práce bylo vlastně chodit i zvát ty lidi na ty aktivity samozřejmě. Jo, protože když jim ráno řekneš přijďte odpoledne ve 2, no to ti nikdo nepřijde. Protože ještě to jsme neřekli, já vlastně pracuji v zařízení zvláštního režimu. Jak se tomu říká? Se zvláštním režimem asi. Domov se zvláštním režimem, tak. Je to domov se zvláštním režimem, kde teda máme lidi s demencema, stařecká demence, Alzheimerova demence, Parkinson a podobně. Takže ty lidi většinou nejsou schopní si něco zapamatovat. A ne, že do odpoledne, ale prostě do pár minut, dejme tomu klidně. Jo? A takže chodíme je vlastně zvát před tou aktivitou. Nevyplatí se chodit půl hodinky, chodíme třeba 10 minut předtím, protože to už jsme šli znova. Takže šla jsem takhle zvát a měli jsme tam pána. Pán vlastně měl rakovinu, byl to úžasný pán. Oni mu řekli, že pokud se bude léčit, tak tady bude ještě s námi třeba 5 let. Myslím, že to bylo 5 let. Nemal nějakou demenci alebo něco? Neměl, on měl jenom tu rakovinu, ale prostě ta jeho stabilita už nebyla, samozřejmě už to tělo. No, chtěl tam sám do toho domova, jo, tam se cítil líp, ale byl v pohodě. Co se týče paměti, byl v pohodě. Ale měl tu rakovinu a jemu řekli doktoři, že pokud se bude léčit s tou rakovinou, tak bude žít třeba ještě těch 5 let. Pán tu léčbu odmítnul, protože si řekl, že už prostě tenkrát to odmítnul, že se už cítí, jako že už ten život prožil, takže se neléčil a byl tady dalších 12 let. Ježiš. 12 let. Opravdu nechodil na žádný chemoterapie. Je to neskutečný případ. Šířilo tělom. Asi. Aha. Ale on v podstatě samozřejmě nějaký bolesti měl, ale starý člověk ty bolesti má. Tam těžko říct, jestli to bylo od té rakoviny. Každopádně já jsem šla zvát na tu aktivitu, zaťukala jsem, přišla jsem na ten pokoj a teď my jako aktivizační chodíme s takovou tou dobrou náladou, že pojďte s námi na aktivitu, dneska děláme to a to. No a přišla jsem na ten pokoj a pán vlastně ležel v posteli na zádech a z pusy mu vlastně stříkala krev. Nevím, jestli tam něco prasklo, říkám, nejsem sestra ani doktor, já tomu úplně pořádně nerozumím. Ale z pusy mu stříkala krev, vyloženě jako se asi tím topil prostě v té krvi. On žil a já jsem vlastně k němu přiběhla, hodila jsem ho na bok, já bych jenom chtěla říct, že v tu dobu jsem měla 45 kilo a pán měřil skoro 180 cm a váhu kolem, dejme tomu 80, jo. Ale v tu chvíli, jak ten adrenalin do tebe najede, tak prostě chytla jsem ho, hodila jsem ho na bok a vlastně on mě celou jakoby potřísnil tou krví. Vlastně všechno to vyplynulo vlastně na mě. Ono to šlo dost jako ne úplným proudem, ale jako vykašlával to, snažil se to jakoby. Takže já byla celá od krve. Bohužel prostě, já jsem samozřejmě volala pomoc, přiběhla sestra, přiběhly další pečovatelky
A volala se okamžitě záchranka, nicméně pán do pár minut prostě tam byl konec. On se, nevím, jestli se dá říct, že se udusil nebo utopil tou krví prostě, nebo jestli to přímo bylo vykrvácení. Mně jako aktivizačnímu pracovníkovi úplně nepřísluší nahlížet do nějakých dokumentů, proč přesně ta smrt jako nastala. A já jsem se potom nepídila. Nicméně byl to pro mě docela šok. A v tu chvíli já jsem byla v pohodě, já měla ruce celý od krve, tričko od krve, byla jsem od krve prostě. Ja som sa chcel práve spýtať, že ak to bolo, že v podstate, či si to uvedomíš hneď, alebo ne, či si to nejak uvedomila potom. V tu chvíli já jsem vlastně seděla na sesterně potom už a holky ze mě takovým roztokem myly tu krev z rukou, protože prostě ono to smrdí dost jako kovově. No, takže to z tebe jdu jako, myly to ze mě a přišla za mnou kolegyně a říká, tak asi pojedeš domů, ne, protože jsem asi na mě bylo vidět, že to byl šok a já říkám, ne, já mám aktivitu, já udělám tu aktivitu a normálně pak pojedu domů. Asi to byl nějaký šok, protože tohle jsem ještě neviděla. A oni říkají, ne, hele, jeď domů, tohle prostě není úplně v pohodě, nemůžeš přece. A já mám pocit, že jsem dokonce měla mít jakoby nějakou přednášku nebo něco takového. A oni říkají, jeď domů prostě. A já jsem jela, sjela jsem asi cca kilometr prostě z takového kopce a tam mi to jako docvaklo, co se vlastně stalo. Za první jsem cítila pořád tu krev, to prostě cítím. Já jsem musela zastavit, seděla jsem v tom autě a byla jsem úplně hotová. Fakt jsem tam seděla nějakou dobu a vlastně jsem jako střebávala, co se stalo. A teď si nejsem jistá a asi bych kecala, já to vůbec nepamatuju. Jestli jsem se rozbrečela, nerozbrečela, ale vím, že jsem přijela domů. A stála jsem prostě skoro hodinu ve sprše pod tekoucí vodou. A jenom jsem tam stála. Pak jsem vylezla z té sprchy a šla jsem spát. A to bylo celé. Já jsem ani nejedla, nic. A prostě tohle musím říct, že bylo nejpošklivější pro mě. To už bylo po nějaké době? To bylo po několika letech. Vlastně si hovorila, že už to je aktivizační. To už bylo po několika letech. To už bylo... Školu jsem dělala v 18, 19 jsem končila, jako v 19 letech jsem končila, tak tohle mi mohlo být nějakých 27, 28 let. Tak to si znesla podle mě ještě dobré na rozdíl od jiných lidí. No, tak... Keď si vezmeš, že sa ti niečo takéto stane a že to najhoršie, čo sa ti stane, je, že zastavíš autom, nejak to vydýcháš a potom si v hodinu v těch sprche. Jo, ale určitě to byl nějaký šok, protože opravdu já jsem v tu chvíli, kdy se to stalo a fakt ty holky ze mě tu krev myly, tak jsem byla přesvědčená, že já jdu normálně pracovat. Ale... Dokončí myšlenku? No, ale prostě v tu chvíli potom jako samozřejmě ti to dojde. Co se vlastně stalo, co jsi vlastně viděl, protože to není standardní úmrtí. Tohle nevidíš každý den. A nejseš ani ve zdravotnickém zařízení, kde se tohle děje. Jsi v sociální službách, kde ty lidi jsou doma. Takže tam to nečekáš až takovýhle, aby to bylo. Takže to asi byl šok. Ja som mal ešte pripravenú otázku, ale je to tak zvláštne položená otázka, že vlastne neviem, či pochopíš alebo pochopíš po svojom, či dokážeš opísať aj temné stránky ľudí, ktorí odchádzajú. Akože temná stránka toho, že či majú nejaké temné, neviem, či niečo temné povedia. Jo, takhle. Či nejak blúznia, alebo... Jestli blúzní. No... Čo sa deje, no? No, většinou, já teda musím říct, že jsem asi měla v životě štěstí na tohle, protože dost často ty lidi opravdu usnou. Ale je pravda, že často natahujou ruce nahoru, jak kdyby... Já to asi nedokážu popsat, ale vypadá to, jak kdyby chytali něco nad nima. Představ si, že leží a začnou natahovat ruce nahoru. Že vidí světlo. Já si nemyslím, že vidějí světlo, nebo já nevím, jestli vidějí světlo, ale... Asi myslím, že ano. Je to jako kdyby prostě, jak kdyby chytali prostě páru, nebo já to nedokážu vysvětlit, ale dost často takhle takhle natahují ty ruce prostě. A jinak dá se říct, že často třeba děkujou, jo, že děkujou, že tam s nima někdo je. A většinou to jsou opravdu jenom slova. Jo, děkuju, nebo občas volají maminku, ale ne, že volají jakoby nějakým strachem nebo bolestí, jenom prostě oslovujou. Teraz je otázka, či tam sa im niečo odhráva? Či tam prišla nejaká ich maminka akoby ich zobrať so sebou? No. Alebo či to je fakt len nejaké mozgové blúznie, že ten mozog si prehráva spomienky a vlastne končí? Já si myslím, že
já si myslím, že buď tam jedou ty vzpomínky, jak říkáš, anebo že se jim něco zdá. Že mají třeba sen. Tak jako my mluvíme ze snu, že jo? Tak, že oni taky mluví, jakoby. Je to možné, no. Ale těžko říct, no. A víme vlastně, že ten sluch odchází vlastně poslední, takže třeba my jsme vlastně na ty lidi mluvili do poslední chvíle, nebo pouštěli jsme jim hudbu a tak různě. No ty si vlastne pracovala tie nočné. Ne. No inak ešte chcem asi dať na pravú mieru, že toto nemá slúžiť k tomu, aby sme sa bavili o nejakých duchoch alebo aby sme sa bavili o nejakých v tomto podcaste o nejakých takýchto paranormálnych veciach, keď ma to strašne zaujíma vždycky. Asi určite budeme, ale chcem sa baviť aj proste o tom, čo robím aj na kanáli, na tomto Príbehy planéty, že minulosť, záhady a takto. Jasně, takže že tohle je jenom část nějaký jeden z podcastů. Že to je asi dobrá téma, no, na kecanie, ale určitě. Aby ľudia nečakali, že budeme sa baviť o všetkých týchto duchoch a bielých paniach a neviem čo. Upírech. No ale preto aj tak som sa chcel opýtať na niečo paranormálne. Akože ty si pracoval tie nočné, takže tam... Jasně. A to je další věc, co si myslím, že každý, kdo v těch sociálních nebo zdravotnických službách dělá, kde tam pracuje vlastně, tak si zažívá tyhle věci. Protože ty noční, to je úplně jiný. Tam, já vždycky říkám, že ten dům je jiný ve dne a úplně jiný v noci. Za prvý, ty lidi, na ně vlastně ten den a noc má úplně jiný vliv. Jo, tam prostě ty lidi, když to řeknu blbě, většina jich spí, ale většina prostě v tu noc chodí. Jo, máme tam třeba lidi, kteří nechodili, najednou se paní v noci zvedne a jde. Takže prostě to na ně působí úplně jinak ta noc. Ale samozřejmě pak v noci je tam ticho, takže ty slyšíš prostě různý zvuky a nemusíme chodit do nějakých vůbec paranormálních jako sfér, prostě jsou to trubky. Jsou to prostě, pracuje ten dům, se dá si všechno, takže opravdu někdy rozlišit to, co je normální, protože přes den se to děje taky, ale ty to neslyšíš, protože tam je rachot. Tak to je asi normálné v těch nemocnicích a všude, je to v každém baráku, všude. Ale je prostě v tu noc na takovémhle místě každý vždycky se bojí každého křupnutí. Ja sa bojím, keď idem na záchod a musím sa pozrieť do zrkadla. Já vím, ale je to tak. No ale co se týče toho paranormálního, tak určitě. Určitě. Prostě my jsme přesvědčení, že na takovém místě, kde odejde tolik lidí z toho světa, tak tam prostě se musí něco dít zákonitě. A děje. Že tam musí být nějaká energie asi. Jo, já jako věřím tomu, že tam spousta lidí zůstává. Ne, že nevědí, a teď se můžeme bavit, jestli jdou do nebe, nebo funguje reinkarnace, je to úplně asi jedno. Jdu do nebe, alebo mám tam chodí a potom baráku. Nebo nám tam chodí, ono, tak přesně. Tak ma vystraš. No. Tak mi daj něco, vystraš ma. Tak vystraši, tak pamatuju si vlastně, když jsem začínala dělat noční, tak vlastně my máme víc těch poboček, jo, těch domovů se zvláštním režimem. A v tom jednom, tak my jsme prostě byli na pečovatelně, byla noc, dejme tomu 3 ráno, 3, 4, netuším, jo, tam se nebudeme vůbec bavit o tom, že nějaký 3 hodiny, že za 103, mohlo to být klidně 4 ráno, už je to dlouho, ale byli jsme zavřený na té pečovatelně, jo, odpočívali jsme, určitě asi každý chápe, jak jsme odpočívali, a prostě jsme slyšeli, že někdo jde po chodbě, tam je dost jako dlouhá chodba. Slyšeli jsme, že někdo jde po chodbě, my jsme měli zavřený dveře na ty pečovatelnu. Ne, paní, nevíme, někdo tam prostě šel. A my jsme měli zavřenou pečovatelnu. A ta pečovatelna jde otevřít jenom kartou. Je tam klika zvenku i zevnitř, ale jde otevřít jenom kartou. A my jsme měli zhasnuto a na té chodbě bylo světlo. Tam je po každý světlo. A seděli jsme tam a ještě mi kolegyně říká, ale buďte potichu, budeme dělat, že tu nejsme. A viděli jsme, že někdo stojí za těma dveřma. A věděli jsme, že ten člověk má 2 francouzský hole. To jsme viděli, protože ten stín byl vidět. A i jsme slyšeli, že jak jde, tak vlastně pravidelně cvaká těma holema, jakože má 2. A někdo šahal na tu kliku, nemluvil, jenom někdo šahal na tu kliku. Fuj. Tohle celý trvalo chviličku. Jakože šahal, že jakože se hýbala ta klika, alebo? Trošku se hýbala. Ne úplně, ale trošku. Ale povedz, že to byl člověk, že jste otvorili a byl tam ten pán s my tými jsme holema. čekali jsme, slyšeli jsme, že někdo odchází
tak jsme vylezli ven se podívat, kdo to je, protože samozřejmě potřebuješ mít kontrolu nad tím, kde kdo chodí, aby někdo neupadl, aby někdo nevlez někomu do postele. Samozřejmě to se taky stává, oni se pletou, že pletou si pokoje, pletou si postele. Takže jsme šli se podívat, kdo to je. No a vlastně jsme to nezjistili, protože nikde nikdo nechodil, nikde nikdo neležel, prostě kde by neměl. A další věc byla, že jsme se teda zaměřili na to, kdo má ty 2 francouzský hole. No. Nikdo je neměl. A nemohl někomu ukradnout ten jeden? Ne. Hlavně, abych to ještě tak... nepáčí. Hlavně, abych tak jako řekla, tak vlastně ten člověk, který půjde od 2 francouzských holí, tak v té rychlosti, kdy my jsme vlastně vylezli na tu chodbu se podívat, kdo to je, tak by ani nestihnul vlast do té postele. To byla nějaká dlouhá chodba? Je to další chodba, ale je rovná. A vlastně my jsme vylezli a nakoukli jsme a už jsme nikoho neviděli. A musím říct, že kdyby někdo šel vlastně si rychle lehnout, to nestihne. My jsme tam byli ve 3, procházeli jsme ty pokoje a určitě bychom našli někoho vzhůru. Určitě bychom našli někoho, kdo se snaží do té postele dostat, protože to byly vysoké postele, jsou to klasické nemocniční lůžka. Takže ty lidi jako, není to, my jako zdraví lidi skočíme do postele, přikryjeme se. Oni ne, jim to trvá. Takže jsme fakt prošli celý barák a my jsme nikde nikoho nenašli. Nikdy. A takovýhle věci, to, že bloudí někdo po chodbách, to bych ani neřekla, že je paranormální. Ale děly se tam různé věci, měli jsme tam světla na senzory. Asi to nie je príjemné, keď stretneš nějaké, keď to je normálně pán jako od vás a stretneš ho na chodbě v noci v tmě. No, kdyby. Ale my jsme takhle nacházeli lidi ve výtahu, protože oni vlezli do výtahu a teď oni často s tou demencí, kterou mají, tak nevědí, co mají dělat. Že mají zmáčknout tlačítko, nebo že mají vylít z toho výtahu. Dost často se taky stává, že oni chtějí sice vylít z výtahu, ale jak jsou pomalí, tak se jim ty dveře zavřou. A oni už neví, že mají zmáčknout nějaký čudlík. Takže dost často se stávalo, že vlastně jak se ty dveře otevřou, když zmáčkneš čudlík, že chceš vlít do výtahu, tak tam stál pán těsně u těch dveří. On se třeba opíral, ten člověk, o ty dveře tou hlavou. Takže tohle to se dělo. A v jednom tom zařízení jsme měli takovej malej starý výtah. Taký jumpscare dostat z výtahu. Jo. A měli jsme tam starý výtah, který vlastně bylo tam takový okýnko, že jsi tam viděl, jo, že tam někdo stojí. No ale ten výtah po nějaký době, kdy nebyl vlastně v provozu, tak zhasnul. A já jsem procházela kolem toho výtahu a nějak jako instinktivně jsem se tam jenom podívala. Já myslela, že umřu. Tam stála paní, která byla v noční košili, ale tam vidíš v podstatě jenom hlavu a do trupu. Jo, nohy jsem neviděla. A ta paní měla rozčepejřený vlasy, prostě rozcuchaná, stála tam a já jsem v tu chvíli myslela, že umřu. To je hnus. No, to bylo docela jako šok, ale to nebylo nic paranormálního. Ona prostě jenom nevěděla, co má dělat. No, jasně. Ale takový ty paranormální věci spíš jako bych i řekla, že jsme třeba viděli někde někoho projít. A šli jsme tam a opět nikoho jsme nenašli. Ale viděli jsme. Nebo se rozsvíceli na senzor světla. A zkoušeli jsme, procházeli jsme chodbou, světla se rozsvítily, stáli jsme na druhé straně, světlo se zaslo a nic se nedělo. A po chvíli se tam zase ty světla rozsvícely. No, samozřejmě může to být vada, mohl tam být hmyz. No, jasně. Ale proč to nedělalo celou noc? Proč to dělalo občas? A proč to říkalo několik směn? Nebo jsme slyšeli různý rány, v životě jsme nepřišli a byly to rány, jako když ti spadne velká koule kovová. To jsou tieto svetla na senzory, to je jedna z vecí, ktoré vždycky mám taký nepríjemný pocit, keď vidím. Už len keď som v noci niekde von a vidím v nejakom baráku, že sa rozsvietia svetla a vidím, že tam nikto není v tom baráku. Akože zvonka, keď sa na to pozeráš, tak je to dosť nepríjemné. Neviem si predstaviť, že si ešte vlastne na tej jednej chodbe rozsvietí sa na konci chodby svetlo a vlastne nikoho tam nevidíš. Je to děsivý. A ještě v noci a máš tam být celou noc. No a my jsme chodili vlastně v noci tam po několika hodinách vždycky kontroluješ ty lidi, jestli jsou všichni v postelích, jestli nikdo neupad, jestli jsou všichni v pořádku. A vlastně to je taky jedna z nepříjemných věcí, není to strašidelný nebo tak, ale ty vlastně musíš kontrolovat, jestli žijou. Když spějí, musíš s nima třeba na ně sáhnout, protože někdy není vidět, oni mají už tak lehkej ten dech, že někdy nevidíš, jestli prostě dýchají, takže šáhnout na ně, oni se leknou chudáci, ty se lekneš taky, protože to je šílený, ale tohle je třeba nepříjemná část té práce v noci. Jo, chodit kontrolovat ty lidi, ale ne, že chodí kontrolovat lidi, ale sahat na ně, jestli žijou. Jo, a opravdu zkoumat, jestli žijou, protože no potom, když už tam někoho najde, že nežije, tak tam potom už jako jednáš, ale
ale je to jako nepříjemný. Ale co se týče těch paranormálních věcí, je to hromady. Ale spíš je to o nějakých zvukách a tak. A tak to si hovorila sama, že vlastně ten barák pracuje nějak, že... Strašně často to tak je, no. Strašně často, ale jsou věci, které nerozumíš. Nerozumíš, jak víš, že to nebyl ten barák, že tam v nové části budovy prostě ti něco takovým způsobem bouchne, taková rána, jako by tam něco spadlo a ty tam jdeš a všichni spějí v tom pokoji. Nikdo tam není. Teda nikdo tam není, oni tam jsou, ale oni spí. A nenajdeš nic na zemi. To je prostě... A hlavně to opakuje několik směn nočních. Že se to děje jenom v noci. A hledali to, údržba to hledala, řešilo se to, co to mohlo být a nepřišlo se na to. Neviem, či by som sa vrátil do takejto nočnej. Možno stačí, keby som počul nejaký spev a... Vrátil, protože jsou tam příplatky. Zase noční. No to som sa chcel opýtať vlastne, aká energia je na tých miestach, že už sme sa o tom bavili, asi si to zodpovedala, ale či ešte aké to tam je, no tak v noci proste niekde v nemocnici alebo na takomto mieste byť, kde zomrelo x a x ľudí. A keď tam máš v noci prechádzať po tých chodbách a fungovat nějak. Tak já si myslím, že po čase už to vnímáš asi normálně, že nějakou jako špatnou energii tam necítíš, nebo určitě jsou dny, kdy máš strach, že tam něco slyšíš nebo tak, ale ve výsledku je to v pohodě. Ale co je nepříjemný, nebo konkrétně pro mě bylo, my jsme vlastně na nočních směnách, tam jsme byli většinou jedna zdravotní sestra a jedna pečovatelka na 45 lidí, 40 plus minus. A vlastně my jsme v noci, když už jsme měli práci v podstatě v úvozovkách hotovou, tak jsme chodili vybalovat plény. Inkontinenční pomůcky. Jo? A to se dělalo ve sklepě. V noci. V noci. Super. To je presne... To je fajn uprostred noci. To... Presne tak by som to vymyslel, že vlastne nepripravme si to cez deň, ale poďme to robiť v noci. Jo, tak přes den není na to tolik času. Já chápu, že se to dělá v noci. Ale nikdy jsem nepochopila, proč je tam ten člověk sám, protože bylo to opravdu ve sklepě a co tam bylo dál, byly tam regály v tom sklepě samozřejmě, kam se ty inkontinenční pomůcky vlastně vkládaly. Jsou to pleny, jsou to podložky, jo, vložky, vlohy prostě, takže to jsou inkontinenční pomůcky a to se dávalo do těch regálů. No jo, jenže co tam bylo dál, byly věci vlastně po těch zemřelých. Byly tam různý kusy nábytku, bylo tam křeslo, byly tam nespočet francouzských holí. Tak keby som duch, tak idem si po tie hole tam dole. Když si tam sednou na to křeslo. A idem sednout si na... Fuj, Opravdu byly tam rádia, byly tam francouzský hole, ale i takový ty klasický hůlky, jak máš do té jedné ruky. To tam bylo nespočetně. Byly tam boty, byly tam pytle s oblečením, protože ne vždycky si rodina všechno vezme. Nechtějí to, co by s tím dělali. Ale ty to taky nemůžeš použít, protože to třeba nepotřebuješ a zároveň vyhoď to. Pak přijde ta rodina a řekne, no my bychom to přece jenom chtěli. Ono samozřejmě vždycky to funguje proti nějakému podpisu a tohle řeší sociální pracovníci. Ale prostě ty věci tam nějakou dobu v tom sklepě jsou. Jo, takže fakt to nebylo příjemný. A vlastně u nás v tom sklepě byly schody dolů, a najednou si otevřel ty dveře a byl si ve sklepě. A vlastně přímo naproti těm dveřím, kterýma ty si prošel, byly další dveře. Nezavřeli se ti nějaké náhodou dveře? Nezavřeli. Asi si to nepamatuju, je to možný, ale co bylo horší, tak prostě přímo naproti, kdy ty si vlezl do toho sklepa, tak přímo naproti byly jakoby dveře, které měly 2 ty křídla, otevíralo se to, ty byly zamčený. Já doteď nevím, co tam bylo a nikdy jsem to neřešila, ale byly to dřevěné dveře, protože tady ten domov byl dřív hotel a tam dole byla jako vinný sklípek, něco takového. Normálně mám zimomriavky, normálně celý chrbát mi teraz. A vlastně tam vlastně, co bylo nepříjemné, když jsi byl v tom sklepě, tak ty si slyšel, jak nad tebou jako jezdí auta. A tam hrozně bouchaly tyhle ty dveře. Já tam vybalovala ty pomůcky a bouchaly tam ty dveře. Já jsem se strašně bála. Hrozně. Takže já jsem ve výsledku potom prosila, co jsme měli vedoucího, že ať se nezlobí, že já klidně tam zůstanu ještě po té noční a ať tam se mnou jenom někdo klidně stojí nebo sedí. Já to všechno vybalím, ale já tam nebudu sama. Já se bojím. Bylo mi tam strašně nepříjemně.
bylo mi tam úzko. Já myslím, že sklepy sami o sobě jako na člověka působí takhle. A ještě když tam víš, že jsou tam ty věci po těch zesnulých. A fakt musím říct, že těch francouzských holí a těch hůlek, to bylo to, co mě nejvíc asi těsilo. Bylo tam toho kvanta. No to byly přesně ty, které si ten jeden duch zobral a šel. To bylo na jiném pracovišti, ale jo, je to přesně, člověk si to jako si to řekne, ale pro mě tohle bylo, když to vidíš tu hromadu, tak si uvědomíš, po kolika lidech to je. Musí to být celkovo nepříjemné, když si vezmeš, že jdeš do toho dolného priestoru. No, toto je sklep prostě. Sklepy už sami o sobě jsou děsivý. A ještě když ti tam mlátí ty dveře, prostě byl to průvan. Určitě to byl průvan. Určitě no. Ale je to strašidelný, takže jestli na mě něco, ale já jsem se tam teda vždycky cítila špatně, ale jestli říkám, něco na mě takhle špatně působilo, tak to byl ten sklep. Určitě. Tam jsem chodila nerada i přes den. Představit, keď tam odložíš, ako už člověk nemusí veriť na duchov, nemusí veriť na nič, ale ty odložíš jednoducho nejakú, ak veríš na energiu nejakú a ty odložíš jednoducho XY vecí, které mali prostě nějakou citovou hodnotu pre někoho a ty to dáš na jednu kopu stovky a stovky těch věcí, tak přesně tak to říkáš. Nevím si představit, jak bych se zacítil já v takom priestore. A říkáš to právě přesně dobře, protože to nejsou jenom nějaký věci. To jsou věci často s obrovskou jakoby citovou hodnotou pro toho člověka, který odešel. Prostě byly tam často i fotky, byly tam prostě krabice plný fotek, který si tam ty lidi sebou vzali, že jo, když se tam nastěhovali a ty rodiny to tam nechaly. Takže samozřejmě se nejdeš prohrabávat fotkama a ty fotky tam nejsou vystavený. Bychom si pozreli. Ne, bychom si nepozreli. Za 20 000 lajků. Za 20 000 lajků to vyhrabeme. Ne, jako jsou to prostě věci, jak říkáš, kterýmu jsou ty lidi nějakým způsobem citově připojení. Takže nejsou to jenom věci. Pro někoho, pro nás to jsou jenom věci, ale pro ty lidi to nebyly. Takže je to nepříjemný být na takovém místě a opravdu já jsem tam pak nechodila, naštěstí i vedoucí to pochopil, že prostě není to o tom, že se chci vyhnout té práci, je to o tom, že mám opravdu strach. Já jsem měla celou dobu husí kůži a bylo pár zdravotních sester, který si řekli, hele jo, tak já jdu s tebou a já jsem vybalovala a ona tam byla se mnou, bylo to večer, ale už seš tam ve dvou, už se tolik nebojíš. Už je to jiné, no. Tak. Ale taky jsme s jednou sestřičkou tam odsaď utekli, protože už nám bylo tak nepříjemně. A do toho ty vlastně u sebe nosíš takovej pager a ty lidi mají zvonečky. A oni, když se něco děje nebo něco potřebují, tak ti zazvoní na ty zvonečky. A co je nejhorší, je, že ten pager začne pípat. A ty jsi v tom sklepě a teď ti začne pípat ten pager a ty musíš vyběhnout točitý schody nahoru a někde jít, ono se ti ukáže jméno toho člověka, co ti zvoní. A teď jsem si vzpomněla na super věc. Si posledná a cítíš, že tě něco jako sleduje zezadu a musíš utěkat hore po těch schodách. Na čo si vzpomněla? Co je výborná věc, já jsem si vzpomněla teď u těch pagerů, protože každý člověk má svůj pípák, který nosí většinou na krku. To je ten zvoneček. A většinou ho mají na krku nebo ho mají třeba u postele. A když někdo odejde, jako budeme se teda bavit o tom, že ne do jiného zařízení, ale dejme tomu do nebe, nebo kamkoliv. To jsem pochopil. Tak, snad to pochopili všetci. Jo. Tak vlastně ten pípák se musí vynulovat. Jo, protože se stávalo, že někdo zemřel, budeme říkat třeba paní Nováková. Jo, klasika paní Nováková. Paní Nováková měla pípák, paní Nováková odešla a uprostřed noci zvoní paní Nováková. Která odkiaľ už zvonila? Pípák ten pager? Buď byl v šuplíku? U něj. Ne, ten pokoj, vlastně když ten člověk zemře, tak ten pokoj se ještě ten den, ještě třeba po pár hodinách uklidí, takže tam ten pípák není. Ne, ty pípáky si vždycky berou do kanceláře většinou. Takže potom se stává, že hele, zvoní nám paní Nováková. Paní Nováková už tam týden není. Paní Nováková už týden není. Takže to se stávalo, ale může to být vada samozřejmě toho pípáku, může cokoliv v tom šuplíku jako to zmáčknout, když se budeme bavit takhle racionálně, ale jak je možný, že to nedělají pípáky těch živejch? A jak je to těžké to jako zmáčknout ten pípák? No prostě takže je to iba na dotyk, alebo je to ne, musíš to je to tlačítko. Je to tlačítko. Ano, musíš to stlačit. Že keď to nějak hodíš na zem, tak může to pípať? Může, ale ty pípáčky po těch lidech jsou v šuplíku. No, když to položíš do šuplíka, tak to nemá prečo pípať asi. No,
To musel být nějaký pípák dole a musel být kila těch pípáků na to. Já jsem se vždycky ptala, když mi někdo argumentoval, to se mohlo jakkoliv v tom šuplíku. Říkám, a proč se tohle nestává u těch živých v noci? Proč nezvoní zvonečky? Že samozřejmě stává se, že oni na těch pípákách usnou. Oni s tím spí. Kolikrát, jo. My jim říkáme, to sundají, oni s tím kolikrát spí, protože jdou třeba v noci na toaletu, takže aby ho měli u sebe, to je hrozně důležitý pro nás. I když tam jsou taky zvonečky. Ale je lepší, když ten pípáček má, protože my přesně víme, kdo konkrétně. Ale jak je možný, že nám zvoní ty zvonečky po těch zesnulých? V tom šuplíku. V tom šuplíku. A není to jeden případ, je to víc případů. A ta paní Nováková v tom šuplíku je do prdele, kde který je můj. No, ale co je ještě sranda, ale to je vyloženě sranda, to je chyba jako samozřejmě naše jako personálu, tak když nastoupí nový člověk, tak dostane ten pípák. Po tom člověku, který už tam není, tak dostane ten pípák. A pak se občas stává, že vlastně ten člověk, co má na starost tyhle ty pípáčky, tak to nevynuluje. Ale dá ten pípáček už ty nový paní. A ta nová paní na pokoji zvoní, protože oni často zvoní, že to chtějí vyzkoušet, oni nic nechtějí, oni to chtějí jenom vyzkoušet. Takže zvoní a zvoní nám opět paní Nováková. Ale v tu chvíli to už je chyba naše, že tam to vlastně není smazaný, takže je to takový jako úsměvný, ale tohleto zvonění na tom pageru, když ten člověk už není jako uprostřed noci, je to zvláštní, no. Je to hnus. Je to zvláštní. Je to hnus. Tak to je takový, no, o těch pagerech, to jsem se úplně zapomněla, opravdu, že to takhle je. No ja som sa chcel ešte spýtať vlastne, že či si tam mala nejakú osobu, ktorá ti bola blízka. Asi na záver už. Už to pomaly ukončíme, to by mohlo mať nejakú hodinku. A na záver, či si tam mala niekoho ako blízkeho a či sa tiež stalo niečo, že ten blízky napríklad, no blízky, ako niekoho, koho si tam obľúbila, a ten blízky napríklad odišiel a či ti tam nenechal nejaké znamenie alebo niečo, alebo proste len, že odišiel a hotovo. No, tak já si upřímně nejsem vědomá toho, že by mi tam někdo nechal nějaký znamení. Nevím. To bola jako taková otázka, či si nevím či si nemal nejaký akoby blízky paranormální úkaz, alebo jak to povedať? Takhle asi ne. Neřekla bych, jako ono hlavně spoustu věcí vytěsníš. Jo, že si to nepřipouštíš, že třeba je pravda, že se stávalo, že jsme věděli, že někdo zemře. A asi je to psychologický, že to máš v hlavě, ale stalo se mi, že třeba jsem byla doma a koukala jsem na televizi a teď jsem si řekla, tyjo, paní Nováková už umřela. Jo, a nevěděla jsem to. A pak jsem se dozvěděla, že ona fakt umřela. Jo, že prostě ti to jakoby vletí nějak do té hlavy a jako já věřím opravdu, že nějaký ty duše jsou, stejně tak jako když někdo zemřel, tak opravdu jsme otevřeli to okno, aby ta dušička mohla jakoby ven, tam se fakt dělá všechno pro to, aby ten člověk při tom umírání měl co největší komfort. Ale to neznamená, že když umře, tak to končí. Pro nás to nekončí. Pro nás jako pro pečovatele, zdravotníky, to nekončí, ta péče. Jo, za prvý tam pečuješ o to tělo, ale my jsme opravdu otevírali i to okno, zapálili jsme svíčku, byť jsme nemohli, ale symbolicky jsme ji na chviličku zapálili, otevřeli jsme to okno, byli jsme tam a tak jako jsme vyprovodili tu dušičku prostě ven. Ale že by vyloženě se stalo něco, že bych jako měla pocit, že si někoho táhnu sebou, nebo to často jsem měla takový zvláštní pocit. No dobre, tak na záver, čo ti to prinieslo, ako tá práca, že ako nejak si u toho vyrástla jako člověk, alebo se tě to nějak nedotklo moc? Tak určitě bych řekla, že jsem citově otupělejší. Co se týče takovýchhle věcí, já jsem třeba zjistila, že vlastně potom kolika úmrtími, odchodmi, no, potom kolik odchodů zažiješ, a u kolika odchodů seš reálně, protože třeba jako aktivizační jsme často chodili za těma lidma, kteří už leželi na těch pokojích a vlastně ještě jsme jim tam třeba četli knihu, pouštěli hudbu a tak, takže vlastně nejenom jako aktivizační, ale i jako pečovatel, jako zdravotník, když za těma lidma prostě nenecháš je tam jenom tak ladem nazdar. Takže vlastně už tím počtem těch odchodů, tak člověk jako otupí. A mně se třeba stávalo, že zemřel nám někdo v rodině a se mnou to ani nehlo. Prostě nic. A cítila jsem se hrozně provinile. Proč nebrečím? Všichni brečej. Byl to člověk, kterýho jsem měla hrozně ráda. Proč nebrečím?
No, protože prostě už člověk takovýhle věci jako skameníš. Mhm. Mám pocit, jako, že skamení člověk, že opravdu jako to emočně tě to jakoby asi Už i to- posílí. Už Nevím, to bere, že je to prostě život je to a tak to malo přirozený. byť. Člověk se, a hlavně třeba já jsem se s tím jako hrozně smířila, s tím, že ta smrt je součástí života. A nebojím se toho. Samozřejmě nechci, aby moji blízký umírali a taky nechci umřít, ale vím, že to není konec. Nebo podle mě to není konec. Ja som Protože tiež ako, čím viac som dospel a už keď mi ťahne na 30 pomaly, tak už mám nie, že bolest mám pocit, kloubů. nie, že mám pocit, ale viem, že jednoducho mi to asi nevadí, že s tým človek počíta, že umrie jedného dňa a dúfam, že už bude mať v hlave, že už som všetko splnila. Jo, jako ten a pocit bude mať- smíření. No a budem mať kľud, ale inak sa toho nebojím, že akože teraz by som sa mal báť, že jedného dňa zaspím, alebo že proste, že mám umrieť, alebo dačo. Podľa mňa to bude už to nejlepšie, čo sa môže stať, ak mám mať nejakú chorobu Já alebo niečo. ještě jenom, jestli když jsme tady u toho vlastně, když už máme ještě tohleto téma, že vlastně se nebojíme. Já jsem teďko četla na Facebooku takovou zajímavou věc o císařských řezech a anestezii celkově a tím, že jsem si tím nedávno prošla císařským řezem v celkové anestezii, tak jsem si uvědomila jednu věc. Protože jestli já se něčeho bojím, tak je to, že po smrti není nic. Já si to nedovedu představit, to nic. Mhm. A nějaká paní tam psala, že byla v anestezii, protože někdo se ptal, jestli se jim při té anestezii zdál sen. Mhm. A paní tam psala, že mně se nezdálo nic. Prostě nebylo nic. A já si to uvědomuji, je to pravda, mně se taky nic nezdálo. Mě uspali a nebylo nic. Ale pri anestézii ja tiež som iba zaspal a už som sa prebudil, ako tam... Jenom se probudíš. No. Ale v tu dobu se ti, jako, nebo mně se třeba nezdálo nic a byla jsem v anestezii několikrát. A vím, že prostě tam mi jakoby přeskočilo třeba hodina nebo 2 hodiny času a nebylo ale, nic. Ale to môže byť aj ten spánok, ak to vezmeš, že v Určitě. podstate niekedy sa ti niečo sníva, Ten niekedy sa ti niečo tomu se nesníva. říká non-REM spánek. Beze snu. No. Ale já jsem si říkala, já se bojím toho, že po té smrti není nic. Ale vlastně, když mě uspali, tak bylo to nic. A ty si to neuvědomuješ. Ty si to uvědomíš zpětně. Ale takže já jsem si vlastně říkala, no, tak asi To je jako dobrá myšlenka na není závěr. potřeba se toho bát. Protože sice bylo nic, ale v tu chvíli, kdy je to nic, tak ty o tom nevíš. Všetci Ty buďte si to uvědomíš šťastní. až zpátky. Na záver, všetci buďte šťastní. Nečaká nás nič. Nečeká nás nic. Všetci zhynieme. My tady chcípneme. Ja nechcem, ale aby si všetci mysleli, že to fakt bude o nejakých takýchto Ne. temných. Já si myslím, že tohle je téma, jako... který poslouchá rádo spoustu lidí a myslím si, že i spoustu lidí nad tím přemýšlí, ale bojí se o tom mluvit. No. Protože, co si budeme povídat, tohle téma, ta smrt, je ještě pořád tabu u spousty lidí a neuvědomují si, že je to součást života. Prostě všichni jednou, bohužel, odejdou, ale já bych jako doporučovala všem, já bych přála všem, aby se s tím jako asi nějak smířili, protože potom ten život může žít bez nějakého takového strachu. No, že máš v podstate taký ten pokoj na duši. Áno, pokoj na duši. No, každopádne ja som chcel iba povedať, že sa tomu nebudeme venovať furt. Akože chceme robiť ďalšie podcasty, ktoré budú viac zamerané na nejaké tie, ako by má to byť stále pozotmení, alebo ako ty hovoríš, posetmnení. Ale nemá to byť akoby paranormálne a duševno a duchovno. Já už plánuju podcast houbaření, takže... No, tak to by sme to mali ukončiť. Tak. S pozitivní myšlenkou půjdeme na houby. Pôjdeme na huby a zhynieme, zlomíme si nohu a už tam nebude nič.